Daisy. Nehryzej mě. Daisy. Ahoj všichni. Vítám vás u tohle videa. Toho bude normální. Keci v létě. Jdeme na to. To je vedro. Vodu. Ježíš, blbý mouchy. Hele, ten mráček vypadá jako, co to je? Kachna z nějaký, to říkat nebudu. Co to je? Ten mrak vypadá jako miminko. To značí to, že budu mít miminko. Jo. To je něco. Pro jistotu. No tak ještě jednou pro jistotu. Konečně do bazénu. Můj milovaný bazén. Ale v té hloubce je to fakt šílené tady. Daisy, jdem se opalovat. Daisy, otočit. Au. Po 2 hodinách opalování s Daisinkou jsem se nakonec opálila, ale Daisinka ne. A otočit. To pálí. No super, jako já si vypálila ramínko. To pálí. Toto by bylo pro toto video všechno, doufám, že se vám líbilo. A nezapomeňte se tady podívat na ty nepovedené záběry. Jo, a jestli vás něco zajímá, tak mě všechno kouše. A ty trávy. No, tak zatím čau. Čokoláda. Daisy, pojď. Seru na to. Nedostaneš mě. Kýš. Jejda. Daisy. Natáčej. Všichni. Fuj. Ona mě šikanuje.